Audio Jungle. Audio Jungle. Ideální místo pro odpočinek, oáza klidu v rušném prostředí dynamicky se rozvíjejícího města, ale i pokračování v odkazu předků. Tyhle atributy už dnes neodmyslitelně patří k revitalizovaným děčínským zámeckým zahradám a parku na Mariánské louce. Jejich historie se přitom začala psát už před stovkami let a nebyla vždy právě růžová. Nacházíme se v jižních zámeckých zahradách Děčínského zámku. Je to území, které je pro Děčín velmi cenné. Ve středověku tady byly pravděpodobně zahrady, no a potom za pobytu sovětských vojsk došlo k devastaci území a v podstatě ještě 20 let po revoluci většina obyvatel Děčína ani netušila, že tady něco takového je. Dnes už obyvatelé Děčína o zelených oázách dobře vědí a hojně je navštěvují. Svůj volný čas tady mohou trávit mimo jiné díky evropským penězům a osobnímu přesvědčení členů děčínské samosprávy. První impuls byl kolem roku 2007-2008, kdy se začaly opravovat některé terasy a začalo se uvažovat o využití těchto zahrad pro odpočinek a rekreaci nejen obyvatel města, ale i turistů. V současné době je projekt dokončen, setkal se s velkým ohlasem u návštěvníků města i u obyvatel. Vzniklo tady krásné odpočinkové místo. Kromě svěží zeleně tady na návštěvníky čeká několik vodních prvků, obnovená historická vinice, bylinkové zahrady a mnoho dalšího. To vše si navíc mohou návštěvníci díky vyhlídkovým terasám prohlédnout téměř z ptačí perspektivy. Zámecký park je nádherný. To tady je opravdu pěkný v blízkosti historického centra a si myslím, že každý, kdo zavítá do Děčína, tak by měl zavítat do těchto nádherných prostor a končin tohoto nádherného města. No tak je vidět, že ta práce to je vidět. A takže ty peníze se tady zřejmě promítly dobře. Samozřejmě projekt by nebylo možné realizovat bez dotací. Celkové náklady projektu byly necelých 70 milionů, z čehož dotace činila 60,5 milionů. Dá se tedy říci, že za 9 milionů město získalo takovýto opravdu velký krásný areál. Nová městská odpočinková zóna ale nebude sloužit jen k relaxaci. Přínosem bude jistě i pro místní neziskové organizace i podnikatele. Za zmínku jistě stojí i plány na obnovení a následné využití funkčnosti archeologických památek jako doprovodných prvků v areálu. Jak už to ale bývá, nic nejde tak úplně snadno a výjimkou nebyl ani tenhle projekt. Porodní bolesti tady byly, i ta realizace nebyla úplně tak, jako bychom si vždycky představovali. Samozřejmě se jednalo o poměrně náročnou rekonstrukci, jednak tím, že se pohybujeme na památkově chráněném objektu a jednak jsme nevěděli vlastně, co nás přesně čeká. Některé ty terasy byly pod nánosem suti, různých odpadků a podobně, ale nakonec se jako podařilo a myslím si, že výsledek vidíte sami. Rozsáhlá rekonstrukce a odborné práce přinesly i několik překvapení. Našli jsme teda pod hromadou suti původní kamennou šachtu, kde v 19. století vykvetl největší letní tehdy ve střední Evropě, Victoria Regia. Takže opravdu jsme netušili, že něco takového tady ještě objevíme. Dnes už si lze opravdu jen stěží představit, že nechybělo mnoho a tahle historicky bohatá místa upadla v zapomnění. Dobrou zprávu pro všechny návštěvníky i obyvatel města je, že přístup do zámeckých zahrad i parku je zdarma. Je otevřen od jara do podzimu. Může se tady opravdu podívat každý, pobýt tady jak dlouho chce a zaručuju vám jistě nevšední zážitek ze zámeckých zahrad. Přijďte se do Děčína podívat.